čtvrtýkrát a máme tady první box dnešního večera. Třikrát minuta a půl. Do nového roku si pozveme Ondřeje Sladkovského! Moc! Moc!
tak se sebou ještě Grigora. Pokud je 12 respektive 14 let, to je pokud, tak krásný pojď, krásný pojď. Thank you.
pokřeckem se vítěz zastává Jari! Přesto se vydá. Davide, děkujeme!